Areál konviktu má neobyčejně dlouhou historii a je odedávna místem kultury. Jeho počátky sahají až do druhé poloviny 14. století, kdy tu stával dům jménem konvikt. Založil ho Jan Milíč, skromně říže pro kající se ženy. Dále tu sídlil klášter jezuitů a po zrušení řádu tu své dílny provozovali nejrůznější řemeslníci. Velká kulturní renesance přišla koncem 18. století. Franz Liszt, Richard Wagner, ti všichni tady hráli v prostoru konviktu byla dokonce Varhanická škola, kde působil Antonín Dvořák, takže to, řekl bych, síla tohohle místa je obrovská. Sál se zapsal do dějin národního obrození a to prvním českým bálem, který v únoru 1840 uspořádal Josef Kajetán Tyl. O dalších 40 let později pak Jan Neruda představil dodnes známý tanec Českou besedu. My dnes máme ale konvikt spojený hlavně s kinem. Filmová historie se tu díky Jiřímu Trnkovi začala odvíjet po druhé světové válce. A to byla požehnaná doba, protože tady v té době Jiří Trnka natočil svoje největší loutkové filmy, kterými se proslavil po celém světě a které do dneška se hrají a staré pověsti české tady natočené. Když jsme teď hráli v Karlových Varech na festivalu, tak to mělo opět obrovský mezinárodní ohlas. Tohle to, co, to je ten základ. To jsou dva projektory na formát 35 mm. To znamená, že ten film se tady založí, protáhne se tady tím, tím nádherným mechanismem musí se pořádně nastavit formát. Není to vůbec jednoduchá věc, pro nás, kdo to neumíme, je to obdivuhodná profese a, a všichni víme, že možná klíčová postava ve filmovém štábu je promítač. Protože cokoliv natočit, tak to musí někdo promítnout. A filmy se točí pro lidi a musí být promítnuty pořádně. Není to samozřejmost. Trnkovi staré pověsti české Bajaja nebo kapitoly ze Švejka jsou samozřejmě natočeny na poctivém filmovém materiálu a zážitek z klasického filmu nabízí v Ponrepu dodnes. Na této fotografii vidíte vstup do kina Convict. My nevíme přesně rok, kdy tahle fotka byla pořízena, ale vstup dneska je trošku jinak. My vlastně dneska do kina vcházíme tady tudy a tenhle pilíř vlastně už je začátek, začátek to, to už jakoby zajít dneska. Ale takhle to kino vypadalo, tohle to musí být někdy, jak bych si byla na počátku 20. let. Filmová identita místa ale nespočívá jen v Trnkově tradici. V konviktu sídlilo i první stálé kino na českém území. Národní filmový archiv má dokonce e, jakoby profesní povinnost umožňovat lidem zážitek filmové projekce. To je dneska věc, která se stává čím dál tím zácnější. Čechy mají snad přes 80% kin zdigitalizovaných. Což je eh, podle mě až trochu eh, jak si zbytečně uh, urychlený proces. A je těch možností, kde promítat filmy z filmových kopií, eh, ubývá tak, že už se opravdu limitně blíží nikoli v nule, ale jedničce. A to poslední kino, které bude hrát film, budeme my. Teď jsme vlastně eh, na spojnici mezi. Eh, Bartolovnickou a Konvickou ulicí. A Konvická ulice dostala název podle toho konviktu, takže to je vlastně v téhle malé čtvrti je to úplně nejvýznamnější budova, která, jak vidíte, historicky vznikla v různých epochách, protože z těch fasád a i z ze struktury toho celého areálu je patrné, že jsou to různé historické vrstvy ale všechna ta čtyři křídla dohromady tvoří teda areál konviktu. Řada Praženů krásně opraveným dvorkem konviktu nikdy neprošla, což je velká škoda a měli byste to napravit. No a pro milovníky stříbrného plátna je návštěvaky na Ponrepo přímo povinností.